Dotace pomáhá MAS Horňácko-Ostrožsko získávat i podnikatelům. Mezi ně patří i rodinné cukrářství Budařovi, sídlící v Ostrožské Lhotě. Naše rodinná firma vznikla v roce 1989, i hned po revoluci. Založili ji moji rodiče Stanislav Budař a Ludmila Budařová, kteří vlastně nám předali tady tu firmu. Tady v těchto prostorech, v kterých se nacházíme, jsme od roku 2007. Výroba se rozšiřovala, původní prostory v rodinném domě z kapacitních důvodů už nestačily. Za týden totiž v nejvytíženějších obdobích ve výrobně připraví 30 000 zákusků a na 40 dortů. V rámci dotace jsme si pořídili velkokapacitní myčku. Je vlastně naším velkým pomocníkem pro zrychlení výroby práce a udržování čistoty. Další věcí byla klimatizace, která nám pomáhá zvláště v horkých letních měsících. Udržuje totiž teplotu ve výrobně na 22 stupních Celsia. Ta je totiž nutná k výrobě zákusků z toho důvodu, aby nedocházelo k jejich znehodnocení. MAS Horňácko-Ostrožsko pomáhá s dotacemi i podnikatelům. Jedním z nich je David Kozumplík, který v Kužilově vybudoval restauraci a penzion u Větrného mlýna i lihovar. Vzhledem k tomu, jaká je úspora vůbec na administrativě a podobných věcech, je to výborná věc. Když jsem byl nakontaktován na ně, tak už jsme měli penzion vybudovaný, jo? Ale podařilo se mě díky MASce rozšířit naše podnikání, že jsme mohli zbudovat venku posezení, respektive zázemí pro svatby. Dobrá osobní zkušenost s místní akční skupinou přispěla k tomu, že se David Kozumplík pustil do rekonstrukce lihovaru po rodině Ševečků. Nakoupili jsme díky dotacím z MASky veškeré tanky, jak kvasné, tak tanky na destiláty. Jo, podařilo se nám teď odkoupit další část budovy vedle palírny, kterou nyní rekonstruujeme pro zázemí této palírny. Díky MASce se v palírně v Kužilově budou nyní rekonstruovat podlahy v celé průmyslové části. Pro majitele je to ohromná pomoc a přínos. V roce 2019 vznikla v oblasti Bílých Karpat společnost Farma Javorník, která hospodaří ekologicky a regenerativně. Věnují se tady rostlinné výrobě a v současnosti obhospodařují 150 hektarů převážně orné půdy. Jsme jediná farma, která hospodaří ekologicky a regenerativně, takzvaně ekorege. A znamená to, že pracujeme na tom, aby byla půda v lepším stavu, než je, protože aktuálně půda ve velice špatném stavu. A nestačí půdu udržovat, ale je potřeba ji právě regenerovat. S MAS Ostrožsko-Horňácko jsme spokojení, pomáhají nám hodně s administrací projektů. Mezi úplně poslední projekt patřil shrnovač píce a Cambridge-válce. I v budoucnosti chtějí na farmě Javorník pracovat regenerativně a proto už teď připravují žádosti o dotace na nákup strojů, které tuto myšlenku podporují. Stejně jako diamantový podmítač z Austrálie, který farmáře učí, jak pracovat s půdou v podmínkách sucha, které i v Bílých Karpatech nyní převládají. Za olejářstvím z Horňácka stojí Rostislav Ryšavý z Lipova, kterého v roce 2012 zaujala myšlenka výroby tuhých mídel. Chtěl mít svůj projekt, na kterém by mohl pracovat a dál ho rozvíjet. Protože pro výrobu tuhých nebo tekutých mídel jsou potřeba kvalitní rostlinné oleje, tak jsem si postavil svůj lis malých kapacit a začal jsem s výrobou nejdříve řepkového oleje, protože ten je z pohledu zpracovatelnosti nejjednodušší. Zareagoval na výzvu MAS Horňácko-Ostrožsko a za přispění dotace si mohl pořídit malokapacitní lis na výrobu rostlinných olejů, softwarové vybavení, chladící zařízení a přívěsný vozík, který pomáhá s převozem veškerého materiálu. Postupně jsme rozšířili sortiment na slunečnicový, dýňový olej, lněný olej a dozvěděl jsem se, že na Horňácku, ve Velkém Andveličku nebo v Javorníku se lisoval také trnkový olej a postupně jsem vymyslel technologii zpracování trnkových pecek na výrobu švestkového oleje. K výrobě 1 litru trnkového oleje je přitom potřeba 20 kg pecek a tak není divu, že tento jedinečný trnkový olej získal v roce 2022 ocenění tradiční výrobek Slovácka. Venkovní relaxace, ať nám dobře zraje, točím, točíš, točíme nebo od sběru po semletí. To jsou názvy uskutečněných projektů v rámci výzev MAS Horňácko-Ostrožsko ve vinařství a penzionu Blatnice. V rámci vinařství došlo k podpoření mlýnku na Hrozny,
který využíváme zejména při vinobraní, je efektivnější než ten minulý, má lepší výkon a taky jsme nově pořídili vlastně barikové sudy z Francie, které slouží ke zrání hlavně červených vín. Z projektu pořídila majitelka penzionu i stroj na točenou zmrzlinu. Ledovou dobrotu točí od května do září hlavně dětem. V rámci projektu ZMAS jsme rozšířili wellness služby pro naše hosty. Vlastně pořídili jsme koupací venkovní káď, kterou hosté můžou využívat jak v létě, tak i v zimě. V koupací kádi je možné zatopit, pustit hydromasážní trysky a i touto cestou návštěvníkům pobyt v penzionu Blatnice pod svatým Antonínkem zpříjemnit. V obci Nová Lhota v osadě Vápenky, kousek od hranice se Slovenskem, najdete penzion a restauraci u Černého potoka v krásném prostředí Bílých Karpat. Majitelé prostřednictvím výzvy ZMAS Horňácko-Ostrožsko žádali o dotaci na projekt modernizace penzionu a restaurace v celkové výši 166 453 korun. Realizací projektu jsme zmodernizovali naši kuchyni koupí konvektomatu, díky kterému jsme urychlili přípravu pokrmu a zvýšili kapacitu restaurace. Dále jsme pořídili vlastně čističku odpadních vod, která byla potřeba zmodernizovat kvůli stále narůstající kapacitě ubytování. Z dotace byly pořízeny i 2 nádrže a pískový filtr, který umožní v době sucha zavlažování přilehlé okrasné zahrady penzionu, přičemž závlahový systém majitelé hradili z vlastních zdrojů. Díky modernizaci penzionu a restaurace vzniklo i 1 pracovní místo. Vzniku pivovaru Louka předcházela láska k pivu samotnému. Od roku 2012 se Marek Hudeček a Václav Kolacia začali věnovat domovařičství piva. Od roku 2020 se intenzivně věnujeme projektu Mini pivovar Louka, nebo respektive pivovar Louka, s tím, že jsme do toho přibrali 3. společníka, pana Holíka, který je zároveň majitelem tohoto objektu. Pivovar funguje již 3 roky intenzivně. Srdcem je trojnádobová 500-litrová varna a tady těch nějakých 17 cylindrokonických tanků. Současná doba přinutila majitele zaměřit se zejména na lahvové produkty určené k samotnému prodeji. Na základní plničce, kterou jsme začínali, jsme toho nebyli schopni dosáhnout a tak jsme sáhli po možnosti pořídit si vlastní poloautomatickou lahvovačku a věnovat se lahování na vlastní pěst. Pro pivovar Louka byla lahovačka pořízená i díky dotaci ZMAS Horňácko-Ostrožsko velkým přínosem a už teď uvažují majitelé o investici do samotné varny pivovaru.